Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u videa z easter eggů a tajností ze hry Bendy and the Ink Machine. Budou to easter eggy a tajnosti z prvních tří kapitol, takže pokud si díváte v tu dobu, kdy už vyšly i další kapitoly, tak v tomhle videu ty easter eggy z těch dalších kapitol nenajdete. No a my jdeme na to. Začneme rovnou od první kapitoly, ve které, jakmile pozbíráte všechny itemy a zapnete tu páčku, tak potom u Borise, který je na tom oltáři, nebo který je tam na pospas smrti, nebo který už je vlastně rozkuchaný, tak vedle něho je stěna s plakátem od Borise, a jakmile jdete do té stěny, tak najdete easter egg na samotného vývojáře The Meatly. Další easter egg je tady easter egg z kapitoly číslo 2, nebo spíš je to tajnost, ve které, jakmile vejdete do jedné místnosti, kde najdete varhany a zahrajete na ně pětkrát, tak pětkrát uslyšíte jiné výkřiky, zoufalství, výkřiky. No, sami si jeden z nich můžete tady rovnou poslechnout. Další taková tajnost je, jakmile jste u projektoru v kapitole 2, a jakmile ho prostě, čím víckrát ho zapnete a dojdete o patro níž, na pódium, na stage, tak se vám tam objeví Bendyho karton, ten papírový Bendy. A čím víckrát to uděláte, tak tím víc Bendyů tam bude. Další tajnost v kapitole 2 je tajnost, ve které když vejdete do místnosti, do jedné z místností, tak tam můžete najít stěnu opět s Borisovým plakátem a jakmile do té místnosti vejdete, tak tam opět najdete easter egg na vývojáře. Tento easter egg je mimochodem ve všech kapitolách, takže za jednou ze stěn v kapitole 3 se tento easter egg nachází také. Dále tady máme takový easter egg na písničky, které vytvořili vlastně YouTube fanoušci a fanoušci této hry. A tyto písničky hrajou v rádiu, který můžete najít kdekoliv v Bendy and the Ink Machine, nebo nachází se i na více místech a můžete si poslechnout tyto YouTubeové písničky. A další tajnost, nebo easter egg, spíš tajnost, je, když pozbíráte v kapitole 2 všechny bacon soupy, tak dostanete achievement. Měla by to být reference na jednoho z vývojářů, který strašně měl rád slaninu. Takže asi tak. Jako další easter egg, který máme, myslím si, že v kapitole 2, na konci kapitoly 2, můžete najít, jak tam je ten Boris, jak prostě kopne do té plechovky a jde k vám. Tak když si dáte volnou kameru, tak se můžete jít podívat, odkud ten Boris dokonce vyjde a uvidíte tam pentagram s panem Bendym a uvidíte Wondering is the Terrible Sin. Je to výhruška těm lidem, kteří se prostě takhle bádají v té hře a snaží se najít různé secrety a všechno. Protože cestování je strašné prokletí. Takhle by to znělo asi v překladu. Dále tady máme easter egg na pana Jacka Septikáje, nebo není to spíš easter egg, je to spíš taková jako vtipná věcička, protože tento youtuber spolupracoval s vývojáři a nadaboval jednu z postav, neboli Shona Flynna. Pokud vás zajímá příběh této postavy, určitě se můžete podívat na mé video z příběhu z postav. A my si jdeme poslechnout tento krásný Jackův hlas. A poslední easter egg je easter egg s tajným boss fightem, nebo spíš je to tedy tajnost. Tady je víc tajností než easter eggů v té hře, řekněme si na rovinu. Jakmile splníte určité věci ze začátku a vyberete si, myslím si, že cestu démona, možná to dají bez cesty démona, a rozsekáte různé dřeva, které blokují cestu k tomuto secretu, k těmto secret páčkám, tak za nimi najdete ty secret páčky a jakmile je postupně budete mačkat nebo spouštět,
tak na vás budou postupně chodit vlny nepřátel. Jakmile všechny porazíte, no tak se nic nestane. Ale zabili jste tajného bose, jakmile jste tohle splnili. Dále tady je taky jeden easter egg s tím, nebo tajnost, jak získat Tommy Gun. O tom jsem dělal celé samostatné video a není to tady ukázaný právě, protože jsem z toho dělal celé samostatné video. Dámy a pánové, tohle by ode mě pro dnešek bylo vše. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, můžete hodit like a odběr, pokud ještě nemáte. A já se na vás budu těšit i u dalšího videa. Do komentářů mi napište, jaké easter eggy, nebo tajnosti, nebo fakty byste z jaké hry chtěli vidět příště. Zatím si mějte hezky a ahoj.